Fotbalový klub Kaučuk Kralupy hostil na stadionu v Olších, tentokrát SK Slavii Praha B. Utkání začalo opatrnou hrou obou soupeřů. Domácí si vytvořili v průběhu poločasu více příležitostí, leč neproměnili je. V 17. minutě utkání využil svou dobrou orientaci na hřišti Filip Herda s číslem 6. Tento pražský hráč je teprve 17-letý a střelil první branku hostí. Ve 25. minutě Václavík zázračně vyráží střelu našeho Bárty s číslem 8 po přihrávce Cimrmana. První půle zápasu již zůstala beze změn. Ve druhém poločase se přelévala hra od jedné branky ke druhé. V 50. minutě hráč hostí Spal s číslem 2 střílí druhý gól hostí a zvyšuje skóre na 0-2 pro Slávii. Někteří zdrcení fanoušci odcházeli ze zápasu v domnění, že už je rozhodnuto. Opak však byl pravdou. Neuvěřitelný bojový duch a úsilí našeho mužstva nastoupili a v 72. minutě slavili první úspěch. Bárta s číslem 8 ideálně uvolnil Zoubka s číslem 12 a ten skóruje. V 77. minutě po trestném kopu Mačury je to 2-2 a to ještě není vše. V 81. minutě zápasu byli diváci svědky ideálního úniku Cimrmana s číslem 11, jeho přihrávku bezchybně zužitkoval Bárta s číslem 8. Neuvěřitelné se stalo skutečností a Kaučuk poté, co prohrával 0-2, dokázal koncentrovat své síly a taktickou hrou svrhnout vítězství na svou stranu. Utkání fotbalového klubu Kaučuk Kralupy se Slavií Praha B tedy končí výhrou Kaučuku 3-2. Tímto utkáním se rozloučil trenér domácích Stanislav Procházka a po vzájemné dohodě s vedením klubu odchází. Patří mu dík spolu s realizačním týmem, že dovedli Kaučuk z krajského přeboru přes divizi až do České fotbalové ligy.